Nyní se nacházíme u fotografie, která asi nejlíp vyjadřuje charakter této výstavy. Na obraze je stejná a přece jiná Telečská ulice. Je tady pořád škola, která stojí dodnes, je tady kaplička, kterou nyní opravujeme, ale přesto je charakter ulice a města v této části úplně jiný. Stejná a přece jiná Jihlava. Takový je název výstavy, která ve sklepení Jihlavské historické radnice opět ukazuje často velmi netradiční pohled na město a jeho historii. Letos je tady 30 historických fotografií, které pochází ze sbírek Muzea Vysočiny Jihlava. Část je zaměřena na náměstí a část na ulice, které k náměstí přiléhají. Pohledy na město, které především Jihlavany, asi nikdy neomrzí. U každé z fotek by se klidně dalo stát dlouhé minuty a diskutovat s rodinou nebo s přáteli o vývoji a proměně daného místa. Poznáváte třeba tyto domy na nároží náměstí a ulice Matky Boží? Tyhle ty dva byly propojený dřevěnou lávkou, ale hlavně je zajímavý to, že třeba ještě moje mamka pořád používala, že tady se říká u Gilberta. To bylo poměrně významné místo. Výstava je přístupná zdarma, dokonce prázdnin každý den kromě pondělí, září pouze o víkendech. Kromě mě se na výstavě podílela ještě moje kolegyně Jana Škrdlová, která mi pomáhala jednak s výběrem fotografií, ale především s textovou částí katalogu. Katalog, ve kterém je všech 30 vystavených fotografií, je v prodeji na turistických informačních centrech za 99 korun. Radovan Daněk, město Jihlava.